Já si myslím ale, že si to vezmeme s sebou radši, ne? Nebo Tam si sebou, ne? No a to je tam má totiž ještě i peněženku, tam by to Vašku, máš teda Černobyl? Už ho zahodil? Já ti ho urvu někde větší a ukážu ti ho, jo? Takže Peleněk Černobyl a Hadinec obecný. Hadinec, jo? Víc nic? Potom je tu ještě plamenek, se tu šíří, takové to je takové to, ale to taky nevím, jestli plamenek polní se to jmenuje. Takové bílé květy to má a vypadá to podobně jak... Něco vzácného. Víš, aby ten hladoschodí až tady s housenkou, ne? To poznáte, já vám to ukážu, jako, nebojte se. To okamžitě poznáte, protože to je tak typická rostlina, ten Černobyl, že Počkej si dokonce to nedá přehlednout. Buď aktivní. Ale vemte si rukavice, protože ty hadince, jak jsou velké, tak oni i pichají, jako. Že si máte rukavice. Snažte se to vyrvat a jí s kořenama, a pokud to nepůjde, tak se to zkrátka uruje, aspoň se to nebude šířit semenama, no, dál. Tak jo, no. No a ještě možná narazíte na ten bílotrn. Jo. To jsou takové ty koule semena, co potom jsou? To poznáte, to je takový pcháč, který má na konci takovou bílou kuličku. Ale nevím, jestli na to narazíme, tady se nám to podařilo celkem. A to, kdyby to tu bylo, tak to taky vytrhnete. Já vám to ukážu, kdyby jsme na to narazili. Tak jo, takže jdeme. Já myslím, že to uděláme tak, že to obejdeme tak nahoru a vrchem se vrátíme zpátky dolů a tam dole musíme, hlavně tam to musíme vytrhat. Jo? Takže se jenom po tom chodníku vytrhat? Tady dole, tady to není ani moc třeba, protože tu jsem to prošel, je tu, jako samozřejmě ten hadinec tady je taky, ale to bychom si třeba případně nechali na závěru, že no. Toho je málo. Co, můžu trhat nebo jak? Pokud to půjde, tak i s kořenem, jo? Výborné. Hadinec obecný. Hadinec obecný, ano. Pícha, takže... Co máme? Tady máme, toto máme. Jo, a pak uvidíme. Ještě potřebujeme kočku, běž a psa nebo něco. Ježiš, ty možná, taky si měli ještě Aničku, ne? Už se mají ten druhý od Jo, to by bylo ještě tak dlouho. Takže se potřebujeme modličku, A ještě je tu ten zběhovec, jo? Tak ten netrhejte, on je podobný, ale to není ten, jo? Je takový podobný ten zběhovec. Tak ten mi neukázal. Se jí strašně... Teď se mi podařilo světlu. No, to je to zagušku. Šlapíte případně na nějakou housenku nebo kuklu. Já se dávám pozor. Dívám se pod nohy. No tu housenku vidím, ale tu kuklu asi ne. To zdržel, že? Se nedá všechno naraz. To zredukovat, ať to tu nešíří se ve velké, protože uvidíte tam, jak se to dokáže rozmnožit, když to má dobré